Dámy a páni, vítam vás v nových News from the Streets a pozrieme sa na to, ako Kanye Westovi jeblo z Ježiša. Apple od dneška prodáva v Českej republice nové AirPods Pro. A nejenom v Českej republice. A$AP Ferg varí nejaké stokárske jedlá. Tento diel vám prináša Gemize Corner Kebab. Dámy a pánové, dneska tady máme Soniu, máme tady Sony, máme tady Nikose, máme tady Nikon. No prostě tyhle, to Sony teďka nám natáčí nějaký nový věci, vidím Pedra, jak se tam usmívá, koukej na něho. Aha, jako baterku nám dali. Oh shit. Wow, to je to baterka, kámo. Dneska se to bude hodit. Konečně nám to vydrží, ty vole, nebudeme muset chodit tam do večerky, ty vole, pro baterky furt. Popiči, děkujem moc, Sony, doufám, že vás uvidíme i v novém prostoru Dmek. Supreme a The North Face se znovu dali dohromady a tentokrát ve čtvrtek dropují zimní kolekci, kde budou bundy, no prostě bude vám teplíčko, když něco koupíte. Refew aka Refef aka Opálený MC dneska vydal nový album, jmenuje se Pět růží a zároveň slaví narozeniny, takže všecko nejlepší. Ak máte ako my radi dank memes, tak určite sledujte kanál Much Dank, teraz si robia srandu s Kanyeho a jeho novonájdenou obsesiou Ježišovi. Yeah, before we get to that, a couple other things is I was thinking about I invest in land and I'm Christian also. Nový díl Carpool Karaoke není tak úplně carpool, objevil se v něm totiž Kanye West a všichni společně vyrazili letadlem s jeho pěveckým sborem a bylo to skvělý. Yo, Jason, can we hear some music? Let's go. Two, ready. Steady, are you ready? Pro všechny fanoušky The Mac na našem kanále vyšly dvě nové videa. Jedno video se týká The Mac Showcase v Olomouci, který byl vlastně úspěšný, tak se na to podívejte. A druhý video je Street Leash, který dostal takový nový kabát, vypadá to moc popiči, prostě je tam z Benga, tam Vojtače, tak se na to podívej. Občas se cítím jako Pinkman, třeba když nakupuju sneakers. Aaron Paul se objevil v sneaker shopping s komplexem, takže určitě zasledujte. The photo though, they caught you in a moment. I mean, I can ollie. That's more than I can do. Yeah, yeah. Maybe they were impressed, maybe not. I don't know. I think they were just, I think more pissed that I was even on a skateboard. Hele, hypebeastáci, znáte hypebeast guru? Yes, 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 DJ Paflik pro nás má nový video. Tentokrát se to týká koncertu Skeptiv ve Fóru Karlín. Vyspovídal tam mě, vyspovídal tam doma, vyspovídal tam spousta dalších lidí, ještě nobodyho vlastně. A je to prostě hypebeast guru, no, jak se na to podívej. Jsou kolaborace Vans, X Supreme, X Comedy Garsons, ej, shit. A na sobě mám kalhoty, jak se to jmenuje, Dolphin ze Streets, ty jsem kámo měl v tom rozhovoru s tebou. Vidíš, tak vole. 3. listopadu se do Popeyes vrací chicken sandwich, ale nám je to může být úplně jedno, protože my máme zase smůlu. Nový vlog Gleba z tohto víkendu, který se objavili v Banskej Bystrici a v Rimavskej Sobote, je už online na kanále Fuck Damn. Sonku včera vyboj rovno za sobranec. Nenahrávaj nič, bo všetko čo nahráš je sranec. A vieš čo hovorím môj hud? Na čo piť kofolu, keď môžeš vodku? Doja Cat je opäť sexy v novým videoklipu, jmenuje se to Rules. A jestli chceš být taky sexy, tak buď jako Doja Cat. S novou aktualizací iOS přicházejí taky nově genderově vyvážený emojis, takže třeba malířka, kosmonautka nebo hasička už můžou přidat svoje emoji. Young Hearn posílá nový single, který se volá Pony a rovno k němu přidává i klipísek. Americký rapper YG se snaží politicky vzdělávat svoje fanoušky. Na svém koncertu nějakým způsobem fakoval prezidenta amerických Spojených států a fanoušek s ním nezdílel ten názor, tak řekl, pokud nezdílíš ten názor stejně jako já, tak tady nemáš co dělat a vypadni! Co si o tom myslíte, nám napište do komentáře. And so he kicked him off stage. Did he throw him out of the he venue? He threw him out of the venue too. Don't come to a show with YG on a field with Donald Trump supporters.
Apple představil novou generaci AirPodů, jsou odhlučnění, jsou samozřejmě dražší a jsou v prodeji už ode dneška, tak si kupte svoje. Pil si nám už klasicky před vydaním albumu posílal snippet a zmixoval ho celý už klasicky Nobody Listen. Tatr, ľudia sú lahostajní a arogantní. Inštitúcie to majú na haku, hlavne, že každý mesec na konte každému zapípajú platy. Druhý trailer k novému seriálu The Mandalorian ze světa Star Wars je venku. A$AP Ferg sa objavil v zaujímavom programe Struggle Plates, kde reperi ukazujú, aké jedlá si museli váriť, keď trebárs boli ešte broke a nemali toľko peňazí na tie fancy žrádielka v New Yorku, ty kokot. Like New York City rat, like New York City rats is different than like New York City rats is a breed of cats, really. That's what the fuck, and beavers. Tyhle. Málem jsem si chytnul set na kstu Viktora Šína teďka v sobotu v pražském klubu Roxy, kde prostě 5 hodin byl vyprodaný, bude tam hrát Nobody, na afterem nejspíš tam ukáže i Vanity, jo, spousta dalších hostů. Lístky už nekoupíte, ale buďte u toho, bude to legendární. Nezabudujte, že tento piatok sa v našom partnerskom shope Section odohrá Pop-up Undernative x The Mac. Budú to tie iridescent trička, mikiny, čierne, biele. A ešte budete mať možnosť tam vyhrať aj raffle od Jordan jednotky za retail price, takže určite tam príďte. A trika budú stať 700 korun, mikiny budú stať 1500 korun, môžete tam stať tu dňa, Forgena a možno nejakých ďalších ľudí z Macu, takže vidíme sa tam. Hej, a v pátek taky proběhne release Nintendova novýho alba Fata Morgana. Bude to v Praze. Mohl nás tam taky objeví někdo od nás. Nejspíš 2 slečny, tak snad si někdy jednu z nich vybere. Trošku je zima. Spider-Man taky bude potřebovat zimní bundu, no. Teďkon se spojil North Face ze Spiber a začali dělat bundu z pavoučích syntetických vláken. A je to úplně mega hustý, protože je to pružný zároveň, ale to dokáže jakoby zahřát a takhle. Kokos, vyjde vás to na 32 tisíc, ale je to po piči. Wow, to bol zase silný diel newsiek. Jak hovorí Forgen, je tu zima, vy nezabudnite prísť piatok na náš pop-up do Section, kúpiť si nejaké tie Undernative x The Mac vecičky, je to hrozne shiny. 29.11 The Mac Showcase v Praze, takže tam určite musíš byť a o víkendu ja budu v Liberci a v Moste. To bude hustý. Ja budu taky v Liberci a v Příbrami. Tak si za nám vlastná. Yes. A daj tam odber, lebo pri 100 tisíc, fú, to bude sila. Úplne, že táhne nám tyhle pomôcť na 90. Mne táhne na 1 000 000, ty vole. Mne na 30. A... Kokos, no vidíš to? Som proste všetko to táhne. Kamo, a ty vole, když ti bude 30, to už budeš pomalu fotřík, ne? No, tak bez detí asi ne, ale... Hele, ešte nejsou Kristovi leta, je to v pohode. Starám sa o teba, to mi stačí do piči. No nic, musíme ísť na jídlo. My sme už boli s Pedrom, ale...